takže já bych letošní sezónu zhodnotila hodně pozitivně. Byla to rozhodně nejlepší sezóna v mojí dosavadní kariéře. Absolvovala jsem jeden závod mistrovství světa žen, ve kterém jsem se umístila v rozjížďce na 23. místě, což jsem nečekala, že by se mi to takhle mohlo povést. Potom jsem odjela celý seriál mistrovství Evropy, kromě teda dvou závodů, na kterých jsem nebyla kvůli zranění. A tam jsem se celkově umístila na 13. místě, což si myslím, že bylo taky super a hlavně jsem pozbírala hodně nových zkušeností. Potom jsem se zúčastnila dvou závodů mistrovství Itálie, kde jsem se v obou umístila na pódiu v kategorii holek do 17 let. A v seriálu mistrovství republiky žen jsem bojovala o titul do poslední rozjížďky a nakonec jsem skončila jako vícemistrně. Já jsem celou tou sezónou velmi spokojená. Pro mě je důležité, že jsem nazbírala obrovský počet nových zkušeností, které mi pomůžou určitě v dalších sezónách se zlepšovat a posouvat se dopředu. A už teď se těším, co na mě čeká v sezóně 2023. Tato sezóna pro mě byla nejlepší, ale zároveň jsem si prošla jednou velmi těžkou dobou, kdy do dobře rozjetý sezóny mi v dubnu vstoupilo docela nepříjemné zranění. Na mistrovství Evropy v Dánsku jsem si v zahřívacím tréninku před nedělními závody amputovala při pádu špičku prstu. Tím, že jsem vlastně upadla a prst se mi skřípl mezi páčku a kámen a tím se mi amputoval po koneční článek. Což bylo velmi nepříjemné zranění a byla to docela rána. V takhle dobře rozjetý sezóně vůbec jsme nevěděli, na jak dlouho to bude. Ale ve finále si myslím, že to pro mě bylo lepší než nějaká zlomenina, protože za 3 týdny jsem byla zpátky na motorce a absolvovala jsem závod mistrovství republiky, kde jsem si myslím nezajela vůbec špatný výsledek a zase jsem se mohla vrátit do rozjetý sezóny a za to jsem strašně vděčná.